Ahoj, vítám vás u dnešního videa, tentokrát za 31. týden těhotenství. Tenhle týden byl dost podobný jako ten minulý. Krom toho, že jsem byla jednou v práci, tak jsem vždycky ráno se probudila, něco jsem pofackovala tady v bytě. Pak jsem se šla třeba projít, jelikož, jak jsem říkala, tak já jsem přes týden sama doma, přítel mi vždycky přijíždí v pátek a v neděli zase odjíždí. Tentokrát přijel ve čtvrtek, a takže jsme spolu strávili nějaký fajn čas. A pak jsme jeli za přítelovou mamkou, kde vlastně jsem už poprvé pocítila, že to cestování mi nedělá úplně dobře. Jakoby nějaký další sezení v autě. Ale třeba ještě jedu do práce dvakrát, mám hodinku do práce. Takže to budu muset vydržet, ale na nějaký další cestování už to není. Jinak zvětšující se bříško už mi dává pomalu, ale jistě najevo, že ty takový ty běžné věci už jsou pro mě trošku složitější. A jako třeba rutinní věc nasadit si ponožky. Ale jinak se cítím moc fajn a myslím si, že to k tomu přispívá to, že se jdu občas projít a že se snažím to moc jakoby neřešit a nepozoruju se nějak. Malá vždycky večer kope, pravidelně má vždycky večer škytavku, což je úplně hrozně úsměvný. A ty kopance jsou pořádný, no, čím dál větší a je taky cítit, že už tam má jakoby čím dál míň místa. Do poradny jdu zítra brzo ráno tam pojedu zase na 7. pípnou kartičku, abych na 8. šla do ordinace. Takže v příštím vlogu vám dám určitě vidět, jak to dopadlo. Měla bych mít třetí screening. A co vím, tak z těch vyšetření by to mělo být tak. Vím, že pak se akorát ještě dělají stěry na toho streptokoka, myslím. A to je asi tak jako všechno. Teďkon zítra budu volat svoji porodní asistence, začneme se nějakým způsobem pravidelně scházet a začneme probírat, co a jak k porodu, no. Takže jsem na to zvědavá a moc se na to těším. Jinak, co se týče tohoto týdne, tak bych vám chtěla něco povědět o přebalovacím pultu a pojďte se na to podívat právě teď. Takže já bych vám v tomto videu chtěla povědět něco o přebalovacím pultu, který jsme dali dohromady a tak nějak vám ukázat, co v něm mám. Ale spousta věcí se bude opakovat, protože některé šuplíky jsem přestěhovala tady z té komody do toho přebalovacího pultu. Takže jdeme na to. Samotný přebalovací pult vypadá takhle, je to vlastně, my jsme chtěli kupovat normálně v IKE klasický přebalovací pult, ale nakonec jsem se na to vykašlala a rozhodla jsem se, že přestěhovali jsme vlastně z koupelny, kterou máme tady v ložnici, tak jsme přestěhovali tu komodu sem do ložnice a koupili jsme na Letgo jenom takovouhle desku, kterou jsme na to vlastně přilepili. Jo, takže takhle jsme to vymysleli. Tady mám vlastně položenou takhle podložku, která je hodně taková měkká. Na tom mám takhle přehoz vlastně přebalovací podložku, nebo no, tu pratelnou, že, jak jsem vám o ní říkala. Takže to mám takhle na tom, už se zadejchávám. Ještě to nemám úplně vymyšlený jako se světlem, protože až budu malou v noci přebalovat, tak já tady ještě zatáhnu žlusky, no, abyste na to asi víc viděli. Tak nechci rozsvěcet celý světlo. No, tak to je ještě horší. Nechci rozsvěcet celý světlo a vlastně chtěla bych jenom nějaký noční světlo, ale ne, lampičku vyloženě do elektriky, takže jsem zatím takhle vymyslela tady ty svítící koule, které jsou tady takhle na zapnutí na baterky. Pak jsem pořídila v IKE klasický, to všichni asi znáte, tady ty koše. Jo, tady prostě to bude na, ne na plíny, ale na takový ty ubrousky a tak, co budu potřebovat vyhodit. Jinak tady mám desinfekci na ruce, emulzi na zadeček, tohle je
olej na koupání. Tady mám seznam ještě, co mi chybí, ale myslím si, že není úplně aktualizovaný, takže já už si stejně myslím, že mi toho moc nechybí. Tady olej, jinak já už mám teda zbalený nějaký věci do porodnice, takže to tady nemám, jinak tam je teploměr, kleštičky na nehty, nůžky, ještě jeden olejček tam je, tady mám pratelný látkový ubrousky, no a teď se budeme podívat, co máme v těch šuplících. Takže první šuplík. Látková výbava, vlastně seřadila jsem to tak, že tady mám věci fakt pro to Mimčo, tady jsou separační vložky, tady mám vkládačky, svrchní kalhotky, další vkládačky a tady mám více vrství plenky, takový ty menší. Druhý šuplík, tak mám tady seřazený věci takhle. To jste všechno viděli, jo, plus tady mám nějaký jakoby nový, který jsem ještě dokoupila na Letgo, ale to už vám úplně ukazovat nebudu, protože to by bylo fakt nadlouho. Jinak tady nádherná čepice, ono teďko to hrozně frčí, tady ta čepka, jsem ji viděla na hodně miminkách, ale vlastně ona je úplně dokonalá. Takže to je takhle šuplík s oblečením. Tady mám jednorázové podložky, já jsem to chtěla koupit naopak, ale asi jsem to blbě objednala. Tady mám ještě teda jednorázové plenky, který vlastně to bude asi tak jediný, myslím si, že jediný balení, jinak já už další balení kupovat nechci, ale chtěla jsem právě vzít dvě balení plínek a jedno balení podložek, ale nějak jsem to spletl, tady mám jednorázové ubrousky. No a tady v tom posledním šuplíku tak mám takový ty věci, co jsem vám taky ukazovala, takový ten myšmaš, prostě to už jste taky viděli. No a musím vám ještě ukázat úlovek, který jsem objednávala z internetu, z takového jednoho čínského e-shopu. A jsou to tyhle čelinky pro mě a pro malou budeme ladit. Nevím, jestli to není moc úplně jako to, ale ono to stálo fakt asi, chtěli, já nevím, asi 1,1 dolaru za jeden tady ten setík, jo. Takže tady už jednu čelenku mám na sobě, k tomu je tady ta malinká. Já vám otočím display. No a pak jsem koupila ještě takhle v modrý verzi a klasika černou. Já jsem toho nechtěla pořizovat moc, protože jsem nevěděla, v jaký kvalitě to přijde. Ale kvalita je úplně super, jako na tom se nedá asi nic zkazit, takže když se mi to bude líbit, tak pak ještě jako doobjednám. Fakt je to takový pěkný, no. Tak ještě tady vlastně vedle toho přebalovacího pultu, tak mám takhle klasický koš, který je s víkem a ten bude na použitý látkový plenky. A co vám můžu poradit, takhle co jsem slyšela na internetu, vychytávku, aby vlastně ten koš nezapáchal, tak se tady na to spodní víko nalepí jedna nebo dvě slipové vložky a nakapá se na to nějaký esenciální olejíček vlastně z vůní, kterou vy máte rádi. Může to být týtričko nebo já nevím, třeba nějaká levandule, jasmín, cokoliv prostě, co vám voní. Tak jo, takže tohle je můj přebalovací pult. Jinak bříško, nevím, on to není moc vidět, jo, jako roste, no, ale jako roste, no. Jinak jsem chtěla říct, že ten přebalovací pult, já ho mám vlastně jakoby takhle, jestli to uvidíte, takhle jakoby po boky. Kdyby, nejsem úplně žádný vyloženě prcek, měřím 172 cm, takže jakoby nějaká, třeba moje mamka, která je jak ustřelený kecky, tak by s tím měla problém, protože ten pult je fakt vysoko tím, jak vlastně leží na té komodě. Ale mě to takhle bude stačit, můj chlap je taky veliký, takže nám se na tom bude přebalovat dobře a říkám, nechtěla jsem kupovat celý ten přebalovací pult, protože spousta lidí mi říká, až to dítě vyroste, stejně ti na tom pultu nevydrží, stejně budeš přebalovat na zemi, nebo na gauči, nebo kdekoliv. Ale já jsem jakoby ten pult, jakože pult chtěla mít hlavně kvůli té látkovací výbavě, abych to tady nemusela někde honit po celém bytě. Takže tak.
Týče miminka, tak by mělo být 40 cm veliké, vážit 1,5 kg a dočetla jsem se, že vlastně většinu toho dne prospí a když nespí, tak má otevřené oči a je velice aktivní, což je jakoby ta doba, kdy malá je vzhůru, je zhruba vždycky tak nějak stejně. Taky, že hodně přibírá, mělo by to být až 200 gramů týdně. A tak nějak se dovyvíjí celkově a už nebude moc růst, ale spíš přibírat. Jinak já se dneska chci omluvit za to příšerné světlo, ale je neděle večer. Já jsem před malou chvilinkou dorazila domů, asi 7:30. Mě tady teďko stydne večeře, tak jsem si řekla, že vám to takhle jakoby natočím. Takže to, ty světelné podmínky nejsou úplně ideální, ale co se dá dělat? Prostě jsem byla celý víkend pryč a já vám to chci vždycky aktuálně natočit za celý ten týden. Jinak ještě v pátek, příští pátek, tak máme další těhotenské focení ve Fotopromě a tentokrát to poprvé bude i s mojím přítelem a na to se hrozně těším a doufám, že ty fotky budou hrozně super. I když ono to focení moc není, tak si myslím, že ty fotky by mohly vyjít pěkně a na to se teda moc těším. Tak jo, tohle by bylo pro tenhle vlog všechno. Já se na vás těším u dalšího videa a přemýšlím, o čem vám natočím příští video. A myslím si, že by to mohlo být něco ve smyslu jakoby mojí přípravy na porod, něco takového. Uvidíme, nechte se překvapit. Mějte se krásně, ahoj.